Přátelé, já vás zdravím. Z Karlova náměstí vás zdravím. Tady to bude na polívku, protože na hlavní jídlo to dneska plánuju do hotelu Olšanka. Tak, já vám zatím ukážu. Když sem jdete, tak jdete vlastně do suterénu. A já vám to ukázal, kde to vlastně je. Jsem tady poprvý v životě, takže vidíte, že jsem ani nevěděl teďka, že mám vzít dveře k sobě, ale tlačil jsem je od sebe. Tady je tramvajová zastávka, jmenuje se Moráň. Tady jedny tramvaje jedou rovně na Albertov, k botanické zahradě nejdřív, potom Albertov. A tady doprava, tam je Palackýho náměstí. Jo, a ten podnik se jmenuje Faust Restaurant. Tady vám ukážu ještě otevíračku. A dám si tady česnečku. Tak si to dáme zase dolů, jo. Dobrý den. A tohle je paní majitelka, že jo? Jsme ano, se bavili. A já vás jenom poprosím, jestli zamáváte mým divákům na YouTube. Děkuju. A tady máme česnečku. Tak myšičko, pojď, já tě budu krmit. Tak srandiček už bylo dost. Nebudu na myšičku vylejvat polívku. Protože pak bychom museli myšku hodit do pračky. Ale polívka výborná. Moc dobrá. Takže přátelé, loučím se s váma. Mějte se moc hezky. Čau.